Ahoj, tak omlouváme se za menší komplikace tady s technikou. A každopádně teda k mému projektu, nebo k našemu projektu. Já jsem Ondra a my děláme společně na projektu Indices, což v podstatě představuje v tuhletu chvíli ETF-ka neboli indexy na blockchainu. Teď vlastně tady to téma, proč jsme se vůbec tady k tomu tématu dostali, tak vlastně v dnešní době my jsme začali řešit nějakým způsobem téma, kdy jsme se začali hodně lidí v kryptoměnách ptát, co jim nejvíc vadí vlastně dneska, co jim nejvíc vadí jako na Ethereové síti, protože prostě těch problémů je dost. Samozřejmě většina lidí nám řekla poplatky, dobrý, to asi já nedokážu teď vyřešit žádným způsobem, ale potom většina lidí, a na tom se shodla, tak bylo, že prostě ve světě kryptoměn a všeobecně v Ethereovém světě je hrozný datový bordel a cokoliv tam najít nebo zorientovat se je strašně složitý pro normálního uživatele. Pro nás nějakým způsobem, my se v tom, jako, kdo je pokročilejší, tak vždycky zorientujeme. Každopádně to byla první věc. A druhá věc byla, že hodně lidí, a to bylo i kolem nás, se mě vždycky ptá, hele, ty se vyznáš v kryptoměnách, co si mám koupit prostě. No a první věc, tak jako, co já mu řeknu, to je jako hezký, ale tak jako pokud to jako nechceš se nějak jako vzdělávat se a nic, tak si kup prostě Bitcoin, možná nějaký Ethereum, ale jako za nic neručím a to je tak maximálně to, co mu doporučím. Ale většina lidí za mnou pak přijde ještě s tím, že za ten měsíc už se dozvěděla o dalších milionech coinů a o dalších milionech věcí a my jsme se nějakým způsobem tady to pokusili vyřešit. A v podstatě my jsme si vzali jenom věc, která už se v TradFi klasicky řeší, což jsou indexy. Když nevíš, kup si S&P 500 a máš prostě nějakým způsobem pokrytou jako svoji alokaci vůči těm 500 americkým firmám, co tam jsou a takhle si můžeš vybrat index, na co chceš, co tě zajímá, za jakýkoliv odvětví. Takže vlastně my jsme se rozhodli, že se pustíme do toho odvětví indexu na blockchainu. A je tam vlastně i druhý aspekt, kdy v TradFi za rok 2021 byl nějakým způsobem nárůst o přítok peněz tady do toho odvětví byl 1,2 bilionu dolarů, což je docela dost a vlastně tady ten trend se furt zvedá. A myslím si, že se nepřestane zvedat, ale co si naopak myslím, že se začne přesouvat i trochu na blockchain, tady ten trend. Takže vlastně to byl jeden z těch hlavních důvodů, proč my jsme se rozhodli dělat ty Ethereové, nebo ty indexy na blockchainu. Tak, a co vlastně teda my dneska ve skutečnosti děláme? My, abych to tak jakože shrnul, já jsem tady si trošku přehodil slajdy, jak se omlouvám, ale my jsme tak nějak začali teda přemýšlet, jak tady to dá dokupy, jestli už to existuje vůbec nebo neexistuje. A když jsme tady to odvětví začali všeobecně jako zkoumat, tak nám z toho vzniklo po pár dnech takovýhle jako myšmaš, ono je to blbě vidět, ale protože je to prostě jako hrozně taková myšlenková mapa jako toho, co všechno se tam musí řešit, nemusí se tam řešit. A ve výsledku jsme došli k tomu, že ten trh je ještě dneska na indexy téměř nevyspělej. A ještě se tam, jako všechno tam v podstatě začíná, všechny protokoly, které vznikají, tak jsou třeba z roku 2020, ale jako nějaká likvidita a takovéhle věci se do toho začínají přesouvat až od začátku tohoto roku. Takže my jsme si udělali takovou krásnou myšlenkovou mapu, která je v podstatě jako cíl k tomu, jak by měl vypadat ideální jako index v podstatě a co by se dalo doporučovat všem jako možným lidem, ale rozhodli jsme se, nebo dohodli jsme se, že teď ještě na to není ta správná chvíle, takže my jsme ten náš projekt rozdělili na dva díly. Kdy ten první díl, to je teda, jak už jsem se o tom bavil, tenhle ten projekt Indices, který vlastně v tuhletu chvíli jenom dělá to, že my vlastně agregujeme dostupné informace, které už na tom trhu jsou. To znamená, pokud už nějaké indexy existují, tak existují, je jich málo, je tam blbá likvidita a my je minimálně teď trackujeme a vlastně všechny tady ty indexy i zároveň do detailu analyzujeme, zjišťujeme, na jakých běží protokolech, jaký mají podmínky, jaký mají metodologie, jestli jsou spravovaný aktivně nebo jestli jsou spravovaný pasivně, protože to potom taky je nějaký rozdíl. A my vlastně jsme se i rozhodli, že všechny tady ty informace, které teď děláme, tak jsme se rozhodli dát v první verzi dostupně ven, to znamená, že kdokoliv může z vás jít na náš web, najde tam takovýhle krásný seznam indexů, který si může srovnat i podle kategorií a vlastně všechny indexy mají i svůj detail, kde je naprosto popsaný všechno o tom indexu, jak funguje, jaká zatím je governance, jaká zatím je metodologie, jaká vlastně tam je aktuálně likvidita. Zároveň tam máme nějaký třeba advanced data, který se nedají nikde dopočítat, že jsme tam už dali minimálně důležité věci, které pro indexy jsou, což je třeba alfa, beta, nějaká korelace, protože
jak víme, tak z klasického světa pasivně spravovaný indexy, tak oni vlastně mají držet korelaci s nějakým trhem. Dejme tomu DeFi, tak prostě mají si vybrat 10 jako největších coinů třeba a držet jakoby tempo s tím trhem v podstatě. Takže jedna z věcí, na základě který by se měl každý ten investor rozhodovat, takže to je ta beta vlastně. Pokud jsou aktivně spravovaný, je tam ta alfa a to je vlastně, jak se vůči nějakému benchmarku ten index vlastně, jak se mu daří. A my vlastně i dneska ty benchmarky musíme udávat my, protože oni na tom trhu ještě nejsou. Na klasickém trhu je to většinou třeba S&P 500 nebo tak, takže i to je jedna z dalších věcí, kterou děláme. Zároveň, co ještě teda děláme s těma indexama, tak my analyzujeme a dáváme nějaký rank. Vymysleli jsme si nějakou vlastní metodologii, na základě který my sami bychom jako byli ochotní a schopní doporučit ten index někomu dalšímu. Ten ranking, můžete se klidně mrknout na web, jak to funguje, popsané ještě úplně 100%, ta metodologie není, na tom se bude dělat teď v následujících 2 týdnech. Každopádně berte v potaz, že ten ranking je per kategorie, takže když jakoby nějakým způsobem hodnotíme index, tak ho hodnotíme per kategorie DeFi, data a nebo smart contract platformy, jak se na to brát zřetel. Poslední věc, kterou děláme, tak je edukace. Tam vlastně se snažíme těm začátečníkům, kteří za náma přijdou v tuhle tu chvíli a zeptají se nás, co si teda koupit, tak my jako nějakým způsobem se snažíme jim v pár článkách, který tam zatím máme a budou přibývat, poradit, jak si má ten uživatel postavit vlastně to vlastní portfolio, pokud si vybírá index, tak na co má koukat ten uživatel, a nebo třeba jaký jsou risky všeobecně v krypto jako indexech, tak to tam máme takovéhle věci popsané a každý se může teda i vzdělávat. A to byl vlastně teda ten první krok, tady ten první vlastně podprojekt, což je Indices, a to děláme z toho důvodu, jak jsem říkal, že my si ten trh chceme analyzovat, chceme postupně zjišťovat, co tam je vlastně jako v tuhle tu chvíli dobře, co je tam špatně, snažíme se hodnotit a vlastně i to, že hodnotíme ty indexy, tak oni se nám sami zpětně potom ozývají, že proč mají takovéhle hodnocení a my se jim snažíme jako vysvětlit proč a jak a vlastně i jsme s nima v přímý komunikaci v tu chvíli a můžeme s nima řešit nějaké věci, doptávat se jich, proč udělali tohle takhle, proč tohle takhle. Takže vlastně náš primární cíl v tuhle tu chvíli tady toho webu základního, tak byl vlastně udělat si nějakou autoritu tady v tom odvětví, aby bylo vidět, že se v tom vyznáme, že tam budeme udávat nějaký směr a zároveň se vlastně připravujeme na nějakou druhou etapu, kdy my chceme spustit podprojekt, což by měl být potom název, ještě sami pořádně nezdáme, zatím tady jako s něčím jako řešíme. A ten druhý projekt vlastně by měl teď po UTXu se začít nějakým způsobem exekuovat, ale je tam ještě hodně moc neznámých, protože chceme vlastně do budoucna spouštět vlastní indexy, které budou aktivně spravovaný, budou schovaný pod záštitou klasicky DAO a budou spravovaný fakt odborníkama v tom daném tématu, kterým i my bychom byli jako ochotní svěřit peníze, protože co je víc, než když si člověk jako pikuje sám tokeny, nebo že je odborník, který vyloženě ty tokeny řeší, on vyzná se v tom víc, tak větší pravděpodobnost je, že on jako zvolí ty lepší. Takže vlastně v dnešní době my se teď zaměřujeme na sběr tady těch analytiků, tady ten web nám k tomu pomáhá, už jsme s nějakýma v kontaktu a budeme teď vlastně řešit i to, jakým způsobem exekuovat tenhle ten náš druhý plán. To indice samozřejmě tímhletím neumře, a to budeme taky dál rozvíjet, budeme na druhé vrstvy přidávat indexy z druhých vrstev, sledovat, co se bude dít tam, jak se to bude vyvíjet. A to je za mě v podstatě všechno, tady, kdo jsme v týmu. A ještě nakonec bych chtěl říct, že budu hrozně moc rád, kdybyste nám dali nějaký feedback, ideálně, když se k nám přijáte na Discord, nebo mě tady chytíte, nebo někoho z nás, máme tady trička všichni, chytíte na chodbě, klidně se nás budete ptát, budete nám psát cokoliv, budeme za to hrozně moc rádi. A poslední věc, tak ještě je vás tady docela dost, tak my vlastně jsme otevřený v tuhle tu chvíli a hledáme co největší počet kontributorů, který by nám pomohli, protože máme před sebou fakt kupu práce, je nás 5, už teď víme, že to nestíháme a pokud by se tady k tomu chtěl někdo přidat, vlastně může to být klidně méně technický člověk, více technický, je to jedno, nedám v podstatě o nadšení, tak se může zase přidat na Discord a napsat nám, nebo nás zase chytit na chodbě a určitě se nějak domluvíme a něco společně vymyslíme. To je za mě všechno, děkuju za pozornost.